Čičiu, tady se radíme, zdravím všechny u dalšího partu na hru Watch Dogs. Je to druhý díl, natáčel jsem to před hodně dlouhou dobou, ale rozhodl jsem se, že to zase začnu natáčet, bo jsem se uráčil. No a jdeme na další kampaň. Pokud si nepamatujete, tak minule jsme byli u sestry na narozeniny jeho kluka a tam volal to sestře nějaký chlap a toho jsme spacifikovali. No a tím jsme splnili misi a teď jdeme splnit další. Takže až budu na místě, tak se vám ozvu. Zdarec. Tak už tam budem. Jinak nezapomeňte dát na můj kanál zvoneček, abyste nepropásli žádné video, hlavně odběr, pokud chcete, abyste viděli videa každý den. Tak, uvidíme, co budeme teď dělat. A pokud se vám toto video líbí, nezapomeňte like. Jo, tak my si máme koupit 416. To bude kde? 416 tu nikde není. A tady je. To je velká zbraň. Vybrat. Koupit. A já mám docela dost peněz. Over the past few weeks, CTOS centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec. When asked about security changes, Bloom spokeswoman Charlotte Gardner was decisive. Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every CTOS control center. Thanks so much now. These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world. In fact, Ms. Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records. Isn't that true? Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our brave soldiers for proudly serving their country, should we? Our CTOS network is well protected, and that gives Chicago citizens the comfort they deserve. That was Bloom spokeswoman Charlotte Gardner discussing CTOS security. Tak, no teď jsem se dozvěděl, že kvůli nám byla zvýšená bezpečnost CTOS, nebo jak se to jmenuje. A teďkom máme někam zajet. Mě zajímalo, kam se mi vlezla ta 416, když je tak velká. Tak 700 metrů, to bude za chvíličku. No a já doufám, že už budu častěji vydávat videa. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak byl článek 13. Takže určitě se zapojte do článku 13. A kdybyste se chtěli dozvědět víc, tak to je na YouTube. Tak, už jsme tady. Je takhle. Odemknout. My bychom měli mít tu tlumenou. Jo. Pic. Spustit poplach, to moc nechci. Kurňa, jak se skrývá, jo, cečkem. Musím ho střelit do hlavy. Tady se docela blbě střílí. Hopla. Bych tam mohl odpálit, ale to bych na sebe upozornil. Ještě tady je vzadu. Mě zajímá, co tady budeme dělat. Oni asi nic u sebe nemají. Ale tady vidím, že z něho něco vypadlo. Ok, asi ne. Cčko, ne. Čím se to dalo? Jo, Ičko. Kurňa, už jsem ho upozornil.
Dobrý. Já se tady kouknu kamerama. Jo, tam někdo je. Půjdem blíž. Má skrytou kameru. Zkusíme ji tady. Počkat. Tak máme asi přístupový kód. Dobrý, tak. O, to radši ne. Počkáme, až zaleze. Kurník šopá. Tak, to jsem trochu podělal. A už o mě ví. Kurňa. Tak to jsem moc nevychytal. Jsem myslel, že tam nepůjde. Doufám, že to nepůjdem od znova. By mě docela naštvalo. Ale tak jdeme, no. Tak nevadí. Ale aspoň už vím, jak na to. Kde je ten? Tam je. Dobrý. Někdo už si mě všímá, kdo zas? Je to tam ten. Jak to, že jsem po něm? Dobrý. Všechno v pohodce. Kurňa, rychle musím zabít. Dobrý. Má nějakou zbraň, můžu to nějak vzít? Asi něco. Tak nevadí. Náboje. Zkusíme to vzít jinudy. Dobré. Nějak se tady musí dát nahoru jít. Jo, určitě tady bychom mohli jít. Skoč tam. Tak to budu muset asi vysunout dolů. A tak to nebylo ani třeba. Hele. Oni už o mě ví? To je špatné. Mrtvej. Tak, kameru si dám. Jo, tím o mě ještě neví. Ale tam je ještě vzadu. To hacknu. A mám pocit, že tady byl někde ještě. Tak asi ne. Tak jdem tam. Ale zkusíme tohle. Dobrý, nikdo si nás nevšim. Máme hodně nábojů. To nevím ani, jak jsem měl všimnout. Dobrý. Už by tu nikdo neměl být. A teď to hacknem. Takové. Tak. A to. Jo, těch kodů tu je víc. Rychle. Mám na to pár. Tak ne, to bylo docela lehký. Tak nic. Taknu tohle.
looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Profiler system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this. Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network. If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I'm in a lot of noise here. Give me time to track your caller. I'll be in touch. Tak, další mise splněna. Myslím. Přebiju si a mohl bych to schovat. What is it? I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver. No. But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem. But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you. All right, fine. I'll handle it. Well, no, don't let me put you out. I said I'd handle it. It's the job. Exactly. It's a delivery job. Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago. Then he's in luck. Dobrý, máme další misi, převést někoho. Než ten, kdo nám volal, to je náš přítel, myslím. Jestli si dobře pamatuju. Kurňa, s dovolením. Řidič. To asi tady projedu. Tady zastavím. Hop. What the hell, a fixer? I made too Jsem much noise. napaden. This Měl guy's bych found co me. rychle jít. Well, now I better find him. Jody's job will have to wait. Tak nám někdo přerušil misi. Shit, he's trying to hack in. Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone. Super, musíme najít toho. Maníkar. Tak kdo by mohl být? Okay, narrow the search area. Come on, Aiden. Find him quick. Tyva, tak kde je? A to nehledám. Přece mě nehackne. Kurník. Tak ale kde může být? Není hacker. Where are you?
He's almost in. There you are. You're mine now. Got him. That's one fix. Dobrý, umřel. Now, how many more are out there? Tak, dobrý. Well, someone's interesting me. Fixers are mercenaries. They work for a paycheck. Jo, tady asi nic, ale jde po mně policie. Bad fucking news. Že by si měl sakra pohnout If I odsud. remember right, these guys communicate through the grid. Tak, šlo si to nějaké auto. Čekala. No, dobrý. A kde máme toho řidiče? Aha. A co máme dělat? 911, please state the nature of your emergency. Police! Hello, I need you to stay on the line. Tak rychle odsud. Ty telefon. No. Tak, až budeme u misli, tak se vám ozvu. Zatím. Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit. I'm on my way. Hurry, man, the cops are gonna find me. Hurry. Tak jo, už máme misi toho řidiče. A jedem tam. Jdeme si tam. GPS-ku a jedem tam. To není zase tak daleko. Jdu po něm Pripoldové, tak mě zajímá, co se stalo. Ale můžeme zvedat mosty, takže bychom mohli uniknout policii. Aha, to je trochu dál. Jo, takhle, tady to je uzavřené. A nikdo by tady neměl být. Kurňa, rychle. Kurňa, co jsem to udělal? No, super, našli mě. Ty vole. To mi asi nepomůže. No, tady se nedostane. Kurňa, někde dole tady. Chle, vypnout motor. Vrže, tak to tak asi nefunguje. Ale teď jim můžeme ujet. Tak jenom policajta jsme zničili, ale nechápu. Tvojeť. Tady bych ho mohl zničit. A je to. Super. Teď potřebuju se zbavit poldu, ale. No, hurá.
Teď musím změnit stačinu. Jo, to už se musíme zpátky dostat sem. Máme další dovednost a tu bychom si mohli dát. Tak. Výrobné předměty. Rušička, ne, to není třeba. Tohle bychom si mohli dát větší baterku. Já to beru. Tak máme větší baterku a ještě si dám tohle. A to je všechno, už body další nemám. No, teď jdeme pro toho týpka. Your car. That's the job. All right, well, come on, man, let's go. Tak jo, mám utéct. A jediná cesta je... Počkej, úkol tady. Máme dojet sem. Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet. Just stick to the plan. I know what I'm doing. Then Damn, it's a patrol car. I see it. Prem tady. Kvůli jednomu člověku se jenom jeden člověk uzavřel ostrov, to je zajímavý. Tak, jsme tady. What the fuck? That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us? He's not meaning us. Meaning you. Someone knew. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast. I didn't... Shh. Quiet now. It's all over, son. I got it, at least, right? That's what matters. It is indeed what matters most. Here's how the world turned. Not much room for fuck-ups. Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck-up, though. Yeah, It wasn't. Yeah, calm now. It's all right. Calm. Get a chance to talk to your mama? Call your friends? Girl? No, sir. I was in a hurry. That's good. Very good.
tell your employer I'll call again. If ever I need another delivery. Lucky fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes. But this is exactly what I've been trying to stay away from. It always comes back hard. That can't happen again. Hey, how'd it go? You finished that job yet? You thought I'd be okay working for the fucking club? A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want. Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name. Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home. Tak, splnili jsme misi. Já si myslím, že pro dnešek to zakončíme. Pokud chcete další video, dejte like. No a uvidíme se příště. A nezapomeňte dát hlavně odběr. Takže čau.